možná trošku překvapení, protože tento nováček zatím předvádí slušný futsal. Předvádí více než slušný futsal, ten pohled na tabulku pro jeho hráče musí být fantastický, ale řekněme si na rovinu, on Rádio Krokodýl není úplně nový tým, protože trenér Marek Kopecký, který v létě přišel k týmu, dokázal dát dohromady partu zkušených hráčů a podle toho to také na hřišti a i v tabulce vypadá. To pocítilo taky právě z Ručské Benago, které se s Rádiem Krokodýl utkalo v pátek. Bylo to v brněnské hale v Bohunicích. No a Rádio Krokodýl po brance Víta Hrubého šlo do vedení a za Benago srovnával z přímého kopu Marcelo, to uvidíme v zápětí. Pro Benago to byla první ztráta a musíme uznat, že byla překvapivá. Byla překvapivá i proto, že vlastně Benago vlétlo do ligy skvěle, porazilo jak Spartu, tak Slávy. To jsou další dva týmy, které jsou aspiranty na vyšší příčky a tak se ta ztráta v Brně tak moc nečekala. A jak už si říkal, oba silné pražské celky, jak Spartu, Slávy, dokázala zručská parta Bennyho Simičiho porazit, ovšem v Brně ztratila a tady jsou reakce hráčů a trenéra. Ztratili jsme dva důležité body, s tím nikdo nepočítal. Máme velmi dobrý tým, ale musíme se ještě sehrát. Musíme hodně pracovat a předvést lepší výkony. Ty hloupě jsme to tam rvali prostě někam do Vaška, prostě který tam byl včas a tam stačilo prostě si to přihrát někam jenom pod sebe nebo někam úplně jenom zvednout hlavu a bylo by to tam jenom, že podle mě jsme hrali bezmyšlenkovitě, no, jsme to tam spali a víc asi nevím, no. Jsme tam měli možná 4-5 breakových šancí dát góla a trošku, i když ten bod beru, tak myslím si, že jsme mohli i klidně dneska mít 3 body.